Narýsujte trojúhelník ABC, když máte zadané dvě jeho strany a velikost úhlu. Zase nejdřív uděláme nákres. Ten vám pomůže v tom se rozhodnout, jak postupovat. Od ruky malý trojúhelník ABC. Označit barevně, co je zadané. Strana B je naproti vrcholu B, takže tu máme tady, ta je 4 cm. Strana C je naproti vrcholu C, to je tahle, ta je 5,6 cm. A tentokrát jsem vám zadala úhel alfa. Úhel alfa je u vrcholu A, takže my známe tady ten úhel, ten je 65 stupňů. Je možné, že vám místo úhlu alfa zadám úhel, který bude zapsaný například takhle. Co to znamená? Ty rovné čáry, to je velikost úhlu BAC. My už jsme se učili, když jsme se učili o úhlech, že ten úhel je u toho vrcholu, který je tady uprostřed toho názvu. Takže úhel BAC, BAC je úplně ten stejný úhel jako ten úhel alfa. Je jedno, jestli to zadám takhle, nebo jestli to zadáme takhle. Je to pořád to stejné. Tak, nácvik tak máme. Jdeme pokračovat dál. Chci po vás konstrukci. A zároveň budeme psát i zápis. Čím začneme? Zase začneme základnou. Nejjednodušší je, pokud je zadaná ta spodní strana, začít tou spodní stranou. Je to jedno, můžete si klidně začínat i touhle, ale já určitě začnu tou spodní, je to pak jednodušší pro vás, snadnější, takový typečtější. Takže, strana AB 5,6 cm, narýsujeme 5,6 cm. Hned popíšeme, protože potřebujeme písmenka tady do toho zápisu. Tak, co jsem narýsovala? Narýsovala jsem úsečku AB. Takže píšu úsečka AB. Vlastnost té úsečky, jak je veliká? Velikost úsečky AB je 5,6 cm. Mám první zápis. To už umíme z toho trojúhelníku, co jsem vám vysvětlovala ve videu předchozím. Teď to tady bude novinka. My máme tuhle základnu a teď potřebujeme narýsovat tady ten úhel 65 stupňů. Na to potřebujete úhloměr. Úhloměr. Ten úhel je tady u Ačka, u vrcholu A. Takže ten úhloměr přiložíme tady tou tečkou, tím terčem, středem toho terče, přesně do toho vrcholu A. Někdo tam v těch vašich úhloměrech můžete mít jenom tu čárku, někdo tam má křížek, někdo tam má jenom tu dírku. Srovnáte si to tak, aby tady ta značka uprostřed toho úhloměru byla přesně v tom Ačku. A zároveň tady ta čára vám musí přesně sedět na té naší úsečce AB. Když to máte srovnaný, tak teď tady odsud, protože tady jsem to rovnala, sem doprava mi běží ta úsečka, takže vpravo. Budu hledat, kde mi začíná to číslo od nuly. Tady jsou dvě takové řady čísel. A vy to budete hledat na té, která začíná od nuly. Takže tady hledáme na vnitřní. Potřebujeme tam najít 65 stupňů. Takže najdeme 65 stupňů, uděláme značku. A spojíme s vrcholem A. Tím jsme narysovali úhel alfa, ale ještě pořád nevím, kde tady bude ležet ten vrchol C, protože já potřebuju do zápisu tři body k tomu vrcholu, tak já si tady někam nahoru nakonec udělám libovolný bod X, jenom kvůli zápisu. Píšu za druhé, že jsem narysovala úhel, takže udělám značku pro úhel. A teď ten úhel se jmenuje BA, ale ještě ne C, protože nevím, kde je. Takže tam použiju to mnou zvolený X, BAX.
Tak, středník. A teď vlastnost. Jak se píše vlastnost k úhlu? To je novinka, to jsme ještě minule neměli. Vlastnost k úhlu se píše úplně stejně jako vlastnost k úsečce. Píšeme velikost. Velikost se zapisuje do těch rovných čar, takže napíšu velikost úhlu BAX je 65 stupňů a mám zapsaný úhel. Teď už jsem použila spodní stranu, použila jsem úhel, zbývá mi druhá zadaná strana, ta je 4 cm, takže do kružítka naměříme 4 cm. Vidíme, že ta strana vychází z Ačka, z bodu A, takže do bodu A zapíchnu kružítko, udělám kružnici, označím K. Tak, tady budu dělat jenom jednu kružnici, takže napíšu za třetí kružnice, nemusím tam psát žádný čísílko. A vlastnost kružnice, už jsme si ukazovali minule, kulatá závorka, nejdřív bod, kam jsem to kružítko zapíchla, takže Ačko. Potom velikost, kterou jsem měla v tom kružítku, to znamená 4 cm tentokrát. Tak, zase nám tady něco vzniklo, koukejte, to je tady ten bod, to znamená C, zapíšeme bod C. A minule jsme si ukazovali, že u bodu se zapisuje, kde leží ten bod, na jakých dvou věcech leží. Takže bod C leží na. A teď na čem je? Bod C je samozřejmě tady na té kružnici, součástí té kružnice. Průnik. A druhá věc, na které ten bod C leží, je tady ta úsečka AC. Takže tady, teda AX, ne AC, AX. Takže napíšu AX. A poslední věc spojíme. A máme trojúhelník ABC.